skalu, má kajdu malou, s rechem pobytou vyšejí. Tak tenhle koncert je opravdu výjimečný. Nečekejte špičkové muzikanty ani 100% čisté tóny. Naopak, je to koncert plný odvážných rodičů, trpělivých dětí a hlavně koncert, který má nepopsatelně spontánní a jedinečnou atmosféru. Koncert rodin je úžasná záležitost. Je to setkávání všech možných generací, od těch úplně nejmenších čtyřletých vnoučků až po, dejme tomu, 80leté prarodiče. Například Jirouškovi. Oba synové chodí do Zušky. Mladší na flétničku, starší na zobcovou flétnu. Rodinnou kapelu doplňuje táta na lesní roh. A na basu tvrdí muziku nejzkušenější hudebník, děda Ladislav. Jsme už tu po třetí, nebo já, takže pro mě to nebylo zas tak strašné. No, jsem rád, že to je za námi, protože vždycky mám nervy, aby to dobře dopadlo a my jsme to někde neskazili. Každá rodina zahrála jednu nebo dvě skladby. Hudebně nadanější rodiče doprovázeli své ratolesti na klavír, někteří třeba na housle. Ti, kteří hudební nástroje tolik neovládají, se ale nenechali zahambit, sebrali odvahu a předvedli obdivuhodné výkony na triangle. Hráli jsme s taťkou a mamkou a to zkoušení probíhalo tak, že někdy po obědě jsme si stoupili ke stojanu a začali jsme se rozhrávat a potom jsme si zahráli tu skladbu. Myslím si, že jsem to ani moc neskazil, jo? Jinak to bylo moc hezky, je to takový velice dojemný, když ty děti, jo, i ty rodiče jako vystupujou. Koncert rodin je už tradiční ukončení školního roku v základní umělecké škole. Celkem se tady vystřídalo více než 60 účinkujících. Každé vystoupení je originál a každé si už jen pro svoji atmosféru zaslouží potlesk.